Čaute, decka, ajte sa hrať Barbie. Čaute, tu je Georgia, vítajte pri Barbie denníček. Chcem sa vám spravedlniť, že v predošlej časti sa nenahrali dve časti, ale ja za to nemôžem, Bandicamp to proste nezaznamená, chcel som to nejako poriešiť, ale bohužiaľ, proste nemáme tie časti, nevadí, nič sa nestalo. Len som tam skladal javisko a noty, takže nič hrozné. Taktiež v ankete ste hlasovali 18, že spravila nám to Regan. Proste, že nám zničila javisko a dotrhala noty, takže uvidíme, kto to bol. Máme sa prezliecť, takže ideme na to. Ale drž hubu, ja viem, však nehrám to prvýkrát. Vyber si barvu svých bot. Dám si zelené. Ukáž, vyskúšať. Vyber si tričko. Drž hubu, počkaj. Vyber si... Tak, toto. Už by to byl zločin. Ty si zločin sama o sebe, ideme preč. Čo som zo... Aha. Budu se plížit jako liška, budu nenápadná jako stín a doufat, že mě při zapojování té kamery nikdo neuvidí. Takže tajná akcia, ideme na to. Místo, kde ji nikdo neuvidí. Takže se musím proplížit bludištěm předmětu a dostat se tam, aniž by si mě někdo všiml. A to ideme spravit, takže pš, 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 pš. Toto je tajná akcia. Tajná akcia, bacha na to. Ja som agentka Barbie. Inak teraz bola v kinách Barbie tajná agentka, chcel som na to ísť, ale nikto so mnou nechcel ísť. Ani sa nedivím. Ale pozriem si to možno voľa kedy. Už len za to, že točím Barbie. Ja inak Barbie nepozerávam. Nemyslíte si o mne, že som Barbie posedlý, ale proste baví ma hrať Barbie. Neviem, proste viacerí sa ma pýtate, že prečo hrám Barbie, veď to je kravina, ale aj to je hra. Prosím pekne, ja hrám akúkoľvek hru. Toč si ho, počkaj! Henta ma uvidí! Fúúú, ešte že som sa skryl. Aha, na prvý krát! Prosím pekne, už som tu. No umiestni kameru. Jak sa usmieva. Ty petolízač! Ty líška jedna! Teď získáme dôkazy. No to som zvedavý aj ja. Vsadím sa, že sa Todd pred kamerou nejak prořekne. Obvykle sa nesázim, ale vsadím sa, že Todd netuší, co slovo usviečujúci znamená. Aha, asi mi bude téct krev z uší. Dost hrozný. Hej, mluvíš o mém kluku. Někdo už by konečně měl to dovědět, že hrát na kytaru. Mám zimomrávky z toho, jako hra. To je hroza. Jedno, jestli jsi zázračná muzikantka. Tot má svůj vlastní styl. Ale já jen myslela, myšlení byla tvá první chyba. Takže si jdi pokecat s někým, koho to zajímá. Stejně to soutěž kapel vyhraje, protože já si. To čo je? Chrobák? To nepomáhá. Ha, tam máš. Trocha pomoci. Tode, co se stalo? Co jsem se minulý týden zranil při fotbale, kulhám jako starý dědek. Na maturiťák už budeš v pohodě, viď? V to doufám. Ah, to ti teda radím, protože kdybych chtěla tančit s opicí, šla bych s tím blbcem Nílem. Tak počkat, jestli byl Todd zraněný, nemohl se sem vplížit, zničit pódium a vytratit se v té chvilce, kdy paní Baezová odešla ze zkušebny. Co to povídáš? Přesně. Říkám, že i když Todd netuší, co znamená prořeknout se, nedokázal by něco takového udělat. No, a čo? Nemohl zničit naše pódium kvůli své zraněné noze? Můžu ho škrtnout ze seznamu podezřelých. Takže kdo jste dávali Todda? Tom má prsty. Deníčku, musím zjistit, kdo co viděl, kdo koho slyšel a najít odpovědi. To zní dost náročně, co? Už držíš hubu? Neměla bych vůbec mluvit. Budu se muset vyptávat pokradmu, aby mě slečna Devejová nezahle. Na čo jsem tu? Protože kdyby mě chytila, asi by po mně hodila knížku. Já je rovno stoličku, no konečně. Kto jste dávali to dá, bohužel. Šipek pohybuješ s Barbie po knihovně a mluvíš s ostatními studenty. Musíš si ale dávat pozor na slečnu Devejovou. Pokud budeš mluvit a uvidíš, že přichází, rychle zavři nabídku rozhovoru a s dalším mluvením počkej, než odejde. Aha. No dobré, jdeme na to. Jdeme si pokecat trošku. So studentami. Dobré, ukáž. Zeptej se tří studentů, kdo si myslí, že mohl zničit pódium. Ukáž, tu máme tuto našu. Artistku, ne artistku, talentovanou holčinu. No zeptáme se. Vyznáš, Candy? Nezaslechla jsi něco o zničených věcech? No. Jo, viděla jsem, jak tvá kámoška Kurtny psala rtinkou na zrcadlo v koupelně, miluju kola. Ale to neznamená, co? Že tak zničila naše pódium. Přiznej si to, Barbie, psaní rtinkou na zrcadlo je preč? Realizmus. Ide henta! Dobre, ale získali jsme potrebné infošky. Dobre, ide hentam, tak ja idem za týmto, jak sa volá, Nail. Nail! Počkej, tu mám ještě nějaké... Zjistila jsem, že Rekal má ráda věci pod kontrolou. Aha, to mám a já.
Ukáž ještě toto. Jsem, že pan Ferma rád luští křížovky. No, parada, já ne. Hej. No ukáž. Vsadím se, že určitě víš něco o tom, kdo nám zničil pódium. Ano, a můžu ti říct, že to čo je, to je prvák. To má pořádný problém s psychikou. Ale to by mohl být kdokoliv na téhle škole. Přesně, ale i tak, je to Courtney. Courtney? Čo ja viem, táto hovorila Courtney? Tuším, že áno. Nevadí, táto je Regan, Courtney, Raquel. Ideme za touto, ak sa voláš, Regan. Reganka. Rýchlo, lebo prie henta. Povies mi o Vandalech. Sú ta nejlepší roková kapela na novodobé scéně. Ne, o tam těch Vandalech. Kdo si myslí, šláhne. Ne! Courtney. Čo? Čo je? Zlé? Zlé je? Cože měla Courtney volnou hodinu zrovna v době, kdy nám zničili pódium? A že řekla Koulovi, že udělá všechno, aby mu pomohla. A že je trochu divočejší. Co budu dělat, jestli je moje kamarádka vina? Musím si s ní promluvit a zjistit, co se stalo. Myslím, že jí teď bude končit matika. Čože, tak, že by to byla Courtney? Jinak to mají aké dobré, ty kokos. A Barbie si tu chodí po škole a jej kamoška má hodinu. To by som ja tak chcel. To je paráda. Počkaj, kde sú triedy? Skúšebná. Dobre, ideme sem triedy. Hu. Dobre, dobre. Napredujeme, napredujeme. Zatiaľ sme neprišli na nejaké infošky. Ukáž. Aha, učebná matematiky. Počkaj, aha, tu máme nejaké veci. To aj ja. To aj ja, akože to si priznajme. Fuj, ty koksa, ak som sa lakol. Fú, to mi nerob už. Zistila jsem, že Tia chce být slavná. Ejha. Pekne, pekne, no ukáž. Pozra na tie príklady. Hej. Nazdar, dámo. Jaká som tia dáma? Som Barbie, ukáž, dáme si vtip. Lebo niektorí ste zahlasovali, že sú trápne, s čím súhlasím. A niektorí, že sú dobré, no tak pre tých, čo sú vám dobré, tak si dáme vtip. Víš, co mám na škole nejradši? No dávaj. Přestávky. Ha, wow, paráda, zasmiali sme sa, ideme ďalej. Páni, tu ešte chrochkaj pri tom. Ha, kokos. Tobie sa líbí koul, viď? To je slabé slovo. Skús místo toho použiť spojení, být posedla. Takže lze říct, že bys pro něj udělala cokoliv? Barbie, kdyby mi řekla, ať se nechám ostříhat, asi bych to udělala. Páni, tak to není potom dobré. Chtěla, aby se mu to není dobré. Všechno, do čeho se pustí, že? Zase konár mám v klávesnici, som to mal pri nejakej inej hre. Myslíš, že si zaslouží vyhrát soutěž kapel? To je neuvěřitelný. Co je neuvěřitelné? Barbie si myslí, že jsem zničila naše pódium, rozházela noty a poslala tu děsnou textovku jen proto, že se snažím zapůsobit na kola. To ne, ale... Nemůžu uvěřit, že se ti to vůbec té tvé odbarvené blondiaté hlavě objevilo. Courtney, za prvé se jenom To byla táto druhá? A za druhé jsem přírodní blondýnka. Víš co? Zapomeň na to. Riešia tu teraz vlasy. Typické ženy. Nechcel som vás uraziť, ale... Poď, Tio. Půjdeme spolu někam, kde nás mají rádi. Ja verím, že vy ste dobré, čo ma sledujete. Ale to je jedno, poďme už. Ale myslel som to konkrétne na tieto, ako nemyslíte si, že som chcel uraziť nejako ženy, ako... To si nemyslíte. No teraz sa... Aha. Tia tu nechala svoj kapesný počítač. Kdyby nebylo té pitomé zprávy, kterou jí Bůh ví, kdo odkud poslal... Moment! Vsadím se, že Neil by dokázal zjistit, odkud ta zpráva přišla a kdo ji poslal. Jasné, Neil je všetko. Záhada bude vyřešená. Teď musím přesvědčit Neila, aby mi pomohl. To bude taky jedna velká výzva. OK, takže ještě raz, nechcel jsem urazit ženy, len prostě vytočilo ma, že tu riešia vlasy, keď riešíme pódium, kdo nám zničil. Takže tak... Ženy sú super. Popros Neila, aby ti pomohol vysledovať e-mail. Nájdeš ho v počítače učebni, ukáž je toto. Zistila som, že pán Ferma zbožňuje detektívky. Fíha. Ako detektívky môžem aj ja, ale tak. Radšej nejaké to sci-fičko. Komédia. Aha, ty tu čo hráš? Minecraftíček, čo? Zistila som, že Neil je zakoukaný do tým. Ejha, ejha. Ukáž. Tu si Kevin, počkať. Nie! Zlé! Zlé, to není on! Co je kotě? No rozprávajte sa ty kokos 10 metrov od seba, že čo je kotě. Preč? Každého počít, však Neil. Jaj, tu je! Bože můj. Hej ty, co chceš, Barbie? No nič, takýmto prízvukom nič.
Víš, vtip, pomeň. Kteří umějí lítat? No dávej. Na obloze. Jú, netušil jsem, že holky mají smysl pro humor. Škoda, že já o tom nevím. Netvrdím, že jídlo z bufetu je špatné. Jen si myslím, že když ti uteče z talíře, je to špatné znamení. Technicky vzato to jsme raz počuli asi. Jestli to můžeš nazývat jídlem. Jasné, teraz konšpiračné teorie ohledom toho, nie. Zájmy, dávaj. Jedna myška říkala, že se ti líbí ty já. Tak to se teda pěkně plete. Nejsem do ní zabouchnutý. Jenom ji uznávám pro její chytrost. No, už se zakoktal, už kámoško, už si bríčke. Děláš si srandu? Pro takovou šanci bych se vzdal své bezdrátové myši a aspoň 8 giga ramky. Tak ha, já mám 16. Takže kámoško, trošku upgrade by si mal, ale 8 je v pohodě. Poslala by mě někam. 8 giga je v pohodě. Ako, ale už sa blíží ta doba, kedy vy čo máte 8 a nižšie, už aby ste išli trošku vyššie. Rozhovor. Začnu říkat Einstein. Jsem rád, že někdo v téhle škole poznal, jak je inteligence důležitá. Fíha! Fíha! Čo sa zeptám na Mila? Milo je hrozně ostražitý. Nevíš o něm něco? Milova sbírka komiksů je tak úžasná, že by měla být v Guinnessově knize rekordů. Ejha, Milo má rád komiksy, no. Kurník, ještě kolko za musím vyprávať? Nemůžu teď mluvit ani s tebou, Barbie. Mám zrovna rozehranou jednu super onlineovku. No tak zochoď věždě! Kokos, taká krásná dáma, no pardon, slečna, došla za tebou a ty jdeš hrať hru, no to vie. Míle, vím, jak se skvěle vyznáš v počítačích. Všichni to ví, Barbie, ale no tak, vždyť to není tajemství. Ne, to je pravda, ale říkala jsem si, jestli se kromě počítačů vyznáš i v těch malých kapesních zařízeních. Přirozeně, jsem mistrem mnoha oborů. Takže kámoško, nie si trošku namyslený. Zistit, kdo poslal ty je tuhle textovou zprávu? A Milo, jsem došel do záberu, padaj preč! A určitě umíš, takže mi pomůžeš? No, protože jsi dostatečně chytrá a rozpoznala si mého génia, tak ano, pomůžu ti. Začni u kapesního počítače. OK, ľudia, teraz následuje ta minihra, která se nenahrává, takže vidíme se po něj. LIB312. Co to znamená? LIB312 je jméno počítačového terminálu v knihovně. Tak kdo poslal tu zprávu? No, víme, že byla odeslána v 13.42, ale protože zpráva odešla z veřejného počítače, nemůžeme zjistit, kdo ji poslal. Sakra. Sakra. Počka, 13.42 je... To je napínavé. Hodiny, ne? Ano. Tehdy měla Kartny s Koulem matematiku. Takže? A ten den psali písemku na čas. Takže se ani jeden z nich v té době nemohl vyplížit do knihovny a poslat tu textovou zprávu. Ale pořád ještě nevíš, kdo tu zprávu poslal. Já vím, ale nejdůležitější je, že vím, že ji neposlala moje kamarádka. Tak fú, to mi odlahlo jinak toto. Dobrá zpráva je, že můžeš... Neklep tými nohami. Koula ze seznamu podezření. Špatná zpráva je, že se bojím, že mě Kartny a Tia vyškrtli ze seznamu svých přátel. Musím se jim omluvit, jinak strávím zbytek školy samomluvou. Já bych jim měla dát do skřínky lístek s omluvou. Neklep tymi nohami, ti hovorím. Já chtěla mít nazdobenou skřínku, takže bych mohla požádat Candy, aby mi... Hra na ty nohy máš. Jak žehlička. Žehličkové nohy. Dobre, ideme sa prezliec, koľko máme? Paráda, ideme ešte ďalej. Vyber si barvu svých dneska... vyber si barvu trubu, dobre. Vyber si kalhoty. Dneska budem... Vyber si barvu za takú... svých bot. Nemôžu ísť do školy. Ale je kurník. Musím už ísť do školy. Dneska budem za takú retro, Barbie. Tak jo, musím najít Candy, aby mi mohla dát nálepky, co s nimi vyzdobím ty jinou skřínku. A když o tom tak uvažuji, mám pořádný hlad. A inak aj ja, po otočení sa idem nájsť. Čo to máme? Nájdi Candy v chodbě u tříd a poprosi o nálepky. Na vyzdobení týny skřínky. Ukaž, ty si kto. Cole, ty padaj preč, teba nechcem vidieť, ani vidieť. U tříd, čiže tu by mala byť. Dneska som za takú slušňačku. Ukaž, Candy, tu si. Čau, serus. No pokiaľ tá tam dojde, ja sa stihnem nájsť. Podívejme, kto tu je. Co je, Barbie? Čo máš na ponáhlo? No dáme si vtip na začiatok. Víš, proč si krávy lehají? Protože no, si tak neumí sednout. Barbie, to je tak srandovní. Já nevím, já nevadí. Info? V těláku se především snažím přijít na to, jak se ulejt. Cvičení je tak namáhavé.
Jinak, pardon, vy mi ani do očí nevidíte. Nevadí, šiltovka musí být, aj keby nevím, čo bylo. Myslela jsem, že budeme letos v biologii muset pitvat žábu. To ne, to odmítám. To je ľahké. A ještě to smrdí. No tak si dám štípec na nos, no bože moje, je to taký problém. Ty umíš zdobit skřínky tak krásně, že by člověk skoro zapomněl, že v nich schováváme poznámky. Díky Barbie, co by umělkyně, se snažím přidávat do světa barvy skřínku po skřínce. No, když mluvíme o barvách, poslední dobou se cítím nějak šedivě. Ah, to je špatné, protože šedivá ti nesluší. Mé kamarádky se na mě zlobí. To teda. Jo, ale ty, já tak moc chtěla mít nazdobenou skřínku, takže jsem si říkala, že kdybys mi dala... Milo, ty čo za to precházáš? ...abych jí skřínku ozdobit a udobřit se tak s ní. To je dobrý nápad, určitě se jí to bude líbit. Tady máš ty nálepky, hodně štěstí a dobrou zábavu. Tady jsou některé moje oblíbené nálepky. OK, zase část, která se nenahrá, takže vidíme se po něj. Dobré. Tohle si udělala ty. No, to záleží. On to tam jako nalepil. Líbí se ti? Jestli se mi to líbí, je to skvělé. Moc krát děkuji, Barbie, jsi skvělá kamarádka. Jsem tak ráda, že to říkáš. Teď se ještě musím udobřit s kartny. Ona je pro náš přátelský kroužek hodně důležitá. Ty jo, právě se mi vnukla skvělý nápad. Ráda jsem pomohla. Co jsem udělala? Řekla si kroužek a to mi připomnělo, že Kartny vždycky chtěla náhrdelník přátelství. Tak ji ho vyrobím. To je super nápad. Jsem ráda, že jsi s tím přišla. Víš, mám pár korálků z hodiny ručních prací, takže si půjdeme sednout na dvůr a já ti pomůžu. Vlastně mi tu je tady, co je? Ty jo, jak já tě zbožňuju. No, už jste skončili, děkujem pěkně. Zase čas, co se nenahrá, mě zle. No, paráda. Náhrdelník je krásný, díky. Jsem ráda, že se ti líbí. Hrozně moc. A líbí se mi ještě víc, když vím, že je mezi námi zase jasno. To je pravda. Žádné další hádky. Jestli máme zítra vyhrát tu soutěž, musíme se uvolnit. A my? To tedy. Potom musíme zahrát tak jako nikdy. A získat zpátky rytmus. A teď musíme zkoušet. Takže pojďme na to. Pojďme na to. Ale máme ještě jeden problém. Nezapomínej, že nám rozházeli hudbu. Ale už jsme spravili naše pódium a poskládali papíry s písničkami. Nějaké přeházené noty nás nezastaví. Mám naše písničky nahrané na svém přehrávači. Poslechneme si je, abychom mohli všechno seřadit do správného pořadí a písničky se pořádně naučit. Ten nápad! Zase čas, co se nenahrá! Jaj! Dobré, naučil jsem se dvě písničky, nebudem to tu skladať. Špatná zpráva je, že když nepolapím toho, kdo se pokouší soutěž sabotovat, nikdo nás neuslyší. Aha. Tak jo, zúžila jsem seznam podezřelých na Don, Regen a Reka. Teď mi stačí zjistit, která z nich umí číst noty, protože jen někdo, kdo zná noty, mohl zpřeházet všechny naše písničky. Nikdy jsem si nemyslela, že to řeknu, ale ty holky o sobě naštěstí pořád mluví, takže to někdo musí vědět. A vsadím se, že ten někdo je určitě to. Asi teď hraje fotbal na dvoře, takže se za ním teď zastavím. Dobré, takže, další část si už dáme asi poslednu. Myslím, že se to chýlí ku koncu. Takže, ukáž, co máme za úlohu. Zeptej se to tak, kdo umí číst noty, je venku na dvoře. To si dáme na budúce. Já vám ďakujem, že ste si pozreli túto časť. Fakt sa ospravedlňujem, že tie časti, ktoré ste nemohli vidieť, sa nenahrali. Neviem, prečo mi to Bandicam proste nenahrá. Ale sú to také výuky proste, také minihry a je to také... Odveci by som povedal, proste len tam niečo spájam a tak. Čiže dosť nepodstatné si myslím. Takže snaď vám to nevadí. No a ak sa vám toto video páčilo, tak určite dajte like, budem veľmi rád, keď tak zazdieľajte svojim kamarátom. A ak ste tu noví a páči sa vám moja tvorba, tak zanechajte odber. Vidíme sa v ďalšom videu, ľudia. Dovtedy sa majte. Ahoj! Kliknutím sem už by si mohla prestať s tým. Klik, klik, klik.